Já vás zdravím, přátelé, dobrý den, Radim Kučera a vítejte u už 10. dílu v pořadí z mé série o investování do nemovitostí. Dneska jsem tady s dalším dílem, na který jsem vás navnadil v předchozích dílech, a to je, jak prověřit nájemníka. Otázka prověření nájemníka je hrozně důležitá, pokud pronajímáte vaši nemovitost, váš byt a chcete mít spolehlivého člověka, kterého tam pouštíte. Pouštíte ho vlastně do svého majetku, necháváte ho, aby ten váš majetek užíval, takže je potřeba si pořádně vybrat, koho vlastně pouštíte, protože pokud to bude někdo nespolehlivý, může se vám stát, že vám ten majetek zničí, že vám tu nemovitost hodně zdevastuje a že po sobě třeba zanechá nějaké dluhy. Ale tomu všemu se dá docela snadno předejít, pokud budete sledovat tenhle ten proces, který si dneska probereme. Současně pokud jste neviděli některý z předchozích dílů, určitě se na ně podívejte. Odkaz na celou videosérii je v pravém horním rohu, takže klikněte a podívejte se na všechny díly z té série. Jak jsem říkal, už jich máme 9, dneska točíme 10., takže je rozhodně na co se dívat a my jdeme na to. Na začátek je důležité si zodpovědět, proč byste vlastně měli dělat background check. Je to jednoduché. Když si nebudete dělat background check, může se stát, že dopadnete nějak takhle. Máme 7. listopadu. Momentálně 15 hodin 40 minut. A nacházíme se na adrese 6. A jdeme momentálně převzít byt od nájemníka pana. Pan neodpovídá na telefonáty, neodpovídá na SMS zprávy a jeví se nekontaktní. A to určitě nechcete. No. Nechcete se dobývat na svého vlastního nájemníka, odvrtávat zámky, dostávat se do své vlastní nemovitosti a složitě po něm vymáhat dlužné nájemné, dlužné úhrady za energie, služby a další média. Tohle to je prostě spousta komplikací, které žádný pronajímatel nechce zažít, nehledě na to, že ten byt vám bude v průběhu té doby, kdy to budete potom nájemníkovi vymáhat, bude vám stát dost často nepronajatý, protože ho budete muset uklízet, čistit, dávat dokupy. A takže tohle to vám zásadně zkomplikuje život a hlavně ohrozí vaše cash flow. Což zvlášť pokud ten byt máte koupený na hypotéku a platíte každý měsíc splátku bance, může dost zásadně zruinovat vlastně celou ekonomiku toho obchodu a může narušit vaše cash flow. Dneska se tedy podíváme na to, jak prověřovat nájemníka, na co si dát pozor, co jsou vlastně takové červené vlajky, které naznačují to, že by v rámci toho nájemního vztahu mohl přijít nějaký problém. Bod číslo 1 při prověření nájemníka je určitě komunikace. To nejzásadnější poznáte už z první komunikace. Pokud vám zavolá člověk, který se nepředstaví do telefonu, tak už v tom telefonu můžete poznat, že přijde nějaký problém. Pokud ten člověk nemá ani natolik základní slušný chování na to, aby se pozdravil do telefonu, tak jak očekáváte, že vám bude zvedat telefony? Další věc, zvedání telefonu. Pokud se vám zájemce o pronájem nedovolá, vy mu voláte zpátky a nemůžete se mu třeba 3x, 4x, 5x bez jakékoliv reakce dovolat, napíšete mu SMSku, nekomunikuje. Tohle to všechno jsou červené vlajky, které můžou naznačovat potenciální budoucí problém. Současně včasnost a nějaká úroveň toho, jak se ten člověk dostaví na prohlídku. To vám napoví hrozně moc o tom, co vlastně máte před sebou za člověka, s jakou osobností se vlastně setkáváte. Pokud ten člověk přijde neupravený, přijde pozdě, třeba o 15 minut později na prohlídku, tak už víte, že to je člověk nespolehlivý, že když přijde o 15 minut později na prohlídku, tak klidně může poslat o 15 dní později nájem, anebo ho třeba nepošle vůbec. Takže určitě dejte na nějakou intuici, na nějaký první dojem a snažte se prokouknout toho člověka hned na začátku. Ušetří vám to spoustu budoucích možných starostí. Číslo 2. Kauce. Pokud má nájemník problém hned v úvodní komunikaci s tím, že složí kauci, například požaduje složení kauce na splátky, už víte, že přijde problém. Tohle to se nám osvědčilo dlouhodobě. Lidé, kteří mají problém s tím, aby složili kauci, tak dost často dělají problémy u podpisu nájemní smlouvy a v dalších krocích. Rozhodně neberte, pokud má někdo problém se složením kauce, vyhněte se mu obloukem, protože takový člověk vám rozhodně nepřinese nic dobrého. Každý
solidní, spolehlivý nájemce musí v dnešní době mít alespoň 50 tisíc korun k dispozici na to, aby mohl uhradit první nájem, na to, aby mohl uhradit kauci, na to, aby mohl zaplatit případnou provizi, když ji někdo účtuje a tak dál a tak dál. Jo, tohle to jsou všechno poplatky, které ten nájemník musí být v pohodě schopen zvládnout a je to v podstatě důkaz z jeho strany, že umí nějakým způsobem hospodařit s penězi a že vám bude pravidelně platit nájemné. O člověku si určitě můžete udělat obrázek už z první komunikace. Když se ho zeptáte na jméno, zeptáte se ho na pár prvních otázek. Typicky se vždycky ptám, pro kolik osob nemovitost schání, zda jsou kuřáci a tak dál. Nejsou to rozhodovací kritéria, je to prostě čistě pro moji potřebu, abych si ověřil, co ten člověk říká, jak to prezentuje a tak dál. Můžete se ptát na to, kde ten zájemce o pronájem pracuje, abyste si udělali obrázek o tom, v jakém prostředí se pohybuje. Zase nejsou to rozhodovací faktory, ale pomůže vám to vytvořit si celý obrázek o tom člověku. Bod číslo 3. Sociální sítě. Pokud máte jméno člověka, jste schopni si ho bez problému proklepnout. Tyhle ty informace se perfektně hodí, protože vy jste schopni si udělat obrázek o tom, jaký typ obsahu ten člověk lajkuje, jaký typ obsahu ten člověk komentuje, jestli sympatizuje třeba s nějakou extremistickou politickou stranou, jestli je členem nějakého extremistického hnutí, nebo jestli zastává názor, že musíme legalizovat. A všechny tyhle ty věci vám napoví o tom člověku a pomůžou vám poodhalit jeho charakter a tím pádem si můžete snáze vybrat mezi jednotlivými nájemníky a vybrat si toho nejlepšího, toho nejspolehlivějšího. Po číslo 4. Google a Seznam. Co vám vyskočí, když si zadáte jméno nájemníka do Google? Co vám vyskočí, když do Google napíšete jméno člověka, kterého se právě chystáte ubytovat? Co vám vyskočí, když to napíšete do Seznamu? Je to podnikatel, má nějaké pozitivní nebo negativní hodnocení, nebo je to zaměstnanec, nejsou tam o něm žádné záznamy. Tohle to vám zase hodně napoví o tom, co ten člověk je zač, určitě si ho prověřte. Dneska v době internetu se v podstatě nic moc neutají, takže důležité informace tam určitě najdete a je to cesta jakousi zdarma a celkem za málo práce prověřit toho nájemníka a zkontrolovat si jeho solidnost. Za páté dejte like, protože pokud dáte like, tak mi pomůžete tohleto video zcela zdarma a organicky dostat k většímu množství lidí a pomoct více lidem v tom, aby si vybrali kvalitního nájemníka. Takže za páté dejte like. Bod číslo 6. Insolvenční rejstřík. A je to jedna z dalších cest, které jsou zdarma, které můžete bez problému využít pro to, abyste si prověřili svého nájemníka. Jak na to? Přejdete na stránku justice.cz a v prostředním sloupečku na téhleté stránce máte takzvaný insolvenční rejstřík. Vyberete si možnost hledat podle jména a příjmení a zadáte jméno a příjmení člověka, kterého si chcete prověřit. Pokud tenhle ten člověk je nebo byl historicky v insolvenci, tak tyhle ty informace o něm najdete, jsou veřejně dostupné, může si je najít úplně každý a tímhletím způsobem si člověka prověříte i několik let zpětně, jestli třeba nebyl v insolvenci, jestli neměl nějaké problémy se splácením, jestli na jeho majetek nebyl vyhlášen konkurs a tak dál a tak dál. Tohle to je zásadní, je to veřejná informace, je to zcela zdarma, určitě neváhejte insolvenční rejstřík použít. Když už mluvím o insolvenčním rejstříku, určitě doporučuji, kombinujte metodu komunikace a metodu kontroly přes insolvenční rejstřík dohromady. Když se zeptáte člověka na prohlídce, jestli je nebo není v insolvenci a on vám řekne, že není a vy si potom dohledáte, že je, tak vám to hodně naznačí o jeho charakteru a o jeho čestnosti. Tohle to vám může taky hodně pomoct vyfiltrovat nájemníky. Spousta z nich bude prostě doufat, že si to neprověříte, že jim budete věřit a tímhletím způsobem si můžete krásně ověřit, jestli to, co vám říkají, je skutečně pravda, jestli opravdu jednáte s tím člověkem, kterého máte před sebou. Když mluvíme o tom, jestli ten člověk říká nebo neříká pravdu, určitě stojí za to zkontrolovat i občanský průkaz. A ne, GDPR nemůže být výmluva. V rámci GDPR ano, musíte mít souhlas na to, abyste mohli zpracovávat údaje k nějakým marketingovým účelům a tak dále, ale pokud se s někým chystáte uzavřít smlouvu, je naprosto v pořádku. Je to takzvaný oprávněný zájem, to, že chcete vidět jeho občanský průkaz, abyste si ověřili, že ta osoba, se kterou jednáte, je skutečně ta osoba, za kterou se vydává. Pokud jste realitní makléř, určitě víte, že občanský průkaz musíte kontrolovat, musíte identifikovat toho člověka v souvislosti s AML, to znamená se zákonem proti praní špinavých peněz a financování terorismu. A na základě tohoto zákona vy máte zákonnou povinnost zkontrolovat občanský průkaz člověka, který stojí před vámi, abyste si ověřili, že skutečně jednáte s tím člověkem, za kterého se vydává být. Číslo 8.
osoby hledané policií České republiky. Může se vám stát, že proti vám bude stát člověk, který je hledaný zločinec. A ta pravděpodobnost asi není tak vysoká, ale určitě stojí za to tohleto nepodcenit a důkladně si člověka prověřit. Tenhle ten rejstřík, tahle ta databáze lidí je veřejně dostupná, je zdarma, je na internetu, takže zadáte si do Google nebo do seznamu osoby hledané policií České republiky, najdete si policejní databázi, vyplníte jméno, příjmení a když dáte vyhledat, tak vám to buď to najde nebo nenajde žádné výsledky podle toho, jestli ta osoba je nebo není hledaná. Tímhletím způsobem krásně poznáte, kdyby ten člověk měl nějaké problémy s policií, se zákonem, a tak tady určitě bude v tomhle seznamu taky vedený. Když už o svém budoucím nájemníkovi víte tolik informací, tak určitě stojí za to zkontrolovat i trvalou adresu. Trvalé bydliště je místo, které má ten člověk zapsané v občanském průkaze a tuhle tu adresu doporučuji zadat do mapy.cz nebo na Google Maps a pomocí tohohle toho nástroje si krásně najdete, kde to je, co to je za budovu a tak dál. Proč to dělat? Protože pokud ten člověk má trvalé bydliště v nějaké stodole, někde na vesnici, nebo ho má na adrese obecního úřadu, typicky v Brně Husova 5, tak vám to značí nějaký problém. A dost často problém s dluhy, nebo dost často problém s tím, že se před někým skrývá. Prostě ten člověk, který má trvalé bydliště na obecním úřadě, určitě není ten člověk, kterého si chcete pustit do vlastní nemovitosti. To stejné platí i pokud má člověk trvalé bydliště napsané na evidenční číslo na nějakou chatu uprostřed lesů. Tohle to taky není cesta. A ten člověk to tam má z nějakého důvodu, ať už to je ochrana před věřiteli nebo z něčeho jiného, ale v každém případě tenhle ten člověk asi nebude ta správná volba pro vás do vašeho bytu, do vaší nájemní nemovitosti, takže se mu obloukem vyhněte. Pokud projde vaším úvodním testem a nebude mít trvalé bydliště třeba někde na obecním úřadě nebo na chatě, určitě doporučuji vyžádat si reference na předchozí bydlení. Vyžádejte si reference od předchozího pronajímatele, vyžádejte si kontakt a zavolejte pronajímateli. Na co se potom takového člověka ptát? Zmiňte jméno nájemce a zeptejte se, jak se choval. Zeptejte se, jestli s ním byly nějaké problémy, jestli platil včas, jestli při odchodu z toho předchozího nájemního vztahu neponechal něco poničené nebo za sebou nezanechal spoušť, nebo jestli uhradil všechny dluhy, které měl uhradit. Všechny tyhle ty informace vám předchozí pronajímatel zpravidla velmi rád poskytne. A zvlášť pokud se jednalo o nesolidního člověka, drtivá většina pronajímatelů vám řekne pravdu, řekne vám, jak to skutečně je a vám to může hodně pomoct v tom, abyste si udělali obrázek o tom člověku. Tenhle ten bod ze zkušenosti v České republice funguje docela dobře, protože my tady ještě nejsme v pozici, kdyby se to dělalo úplně pravidelně. Co mám zkušenosti od ostatních kolegů nebo od samopronajímatelů, zpravidla ty předchozí reference moc lidí nekontroluje. To znamená, většina nájemníků vůbec neví, že něco takového se dělá, že někdo nějaké reference kontroluje. To znamená, když vy budete ti jedni z mála, kteří si předchozí reference zkontrolují, tak vám to určitě může hodně pomoct, protože ten nájemník nebude na tu situaci připravený. Tím pádem bude se mu hůř lhát a tím pádem vám poměrně jednoduše poskytne kontakt a pravdivý kontakt na svého předchozího pronajímatele. Třeba v USA tenhle ten model úplně nefunguje, protože tam je standardem kontrolovat předchozí reference od předchozích pronajímatelů u každého jednoho pronájmu. To znamená, dost často podvodníci jsou už připraveni dopředu, mají nachystané číslo na svého kamaráda, který řekne, jo, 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 to bylo všechno perfektní, všechno to fungovalo a přitom ten člověk je podvodník, přitom ten člověk je třeba neplatič, ale jenom poskytl kontakt, jako referenční kontakt na svého předchozího pronajímatele, tak poskytl třeba telefonní číslo na svého kamaráda. Tohle to v Česku není úplně běžná věc a dává vám to obrovskou možnost dostat se blíž k těm nájemníkům a zjistit si o nich co nejvíc informací. No a když už jste u toho telefonování k předchozímu pronajímateli, určitě stojí za to vyzískat si i pracovní smlouvu. Nechte zájemce o pronájem, aby vám přinesl svoji pracovní smlouvu, vyžádejte si kontakt na zaměstnavatele a zavolejte do zaměstnání nebo se zastavte osobně. Zjistěte si o tom člověku co nejvíce informací. Zjistěte si, kde pracuje, jestli chodí včas do práce, jak je dochvilný, jak se prezentuje, jestli má respekt vůči svým nadřízeným a tak dál. Tohle to jsou všechno věci, které jsou pro vás důležité, protože člověk, který nebude mít absolutně žádný respekt, bude vás mít na háku, tak
si nebude dělat nic z toho, že mu vyhrožujete vystěhováním, prostě to nebude řešit a bude dál bydlet ve vaší nemovitosti dost často zadarmo. Takže určitě doporučuji, prověřujte i současné zaměstnání, chtějte pracovní smlouvu, chtějte třeba vidět výpis z bankovního účtu, že opravdu tomu zájemci chodí každý měsíc mzda na účet, ne že ji dostává někde v hotovosti, nebo že ji dostává někde od šéfa na ruku, protože zase tohle to může být jedna z těch známek problémů, který máte někde potenciálně v budoucnu před sebou. Tak, tímto jsme si prošli všechny nástroje, které můžete využít k ověření vašeho nájemce zdarma. Teď vám řeknu ještě o dvou nástrojích, které můžete taky využít, ale už vás budou stát nějaké peníze, anebo to musíte udělat tak, abyste to neplatili. Buď to nechat toho nájemce samotného, aby přinesl aktuální výpis, anebo mít realitního makléře, který to udělá v rámci své provize. Takže tohle to jsou dvě cesty, pojďme se na ně podívat. Za prvé, centrální evidence exekucí. Na stránkách centrální evidence exekucí, které jsou spravovány Exekutorskou komorou České republiky, najdete i možnost přihlásit se a dobít si kredit. A tahle ta možnost vám dává přístup do centrální evidence exekucí, kde si můžete za poplatek 60 korun včetně DPH prověřit každého nájemníka, kterého chcete, nebo každého člověka, kterého chcete. Ty informace o exekucích jsou veřejné, stačí zaplatit 60 korun za kus a můžete vesele vyhledávat. Když zadáte po přihlášení jméno toho člověka, buď to vám nevyjede nic, vyjede vám prázdný seznam, že ten člověk nemá žádné dluhy, anebo vám vyjede seznam exekucí, které jsou vůči němu vedeny, a to samozřejmě může být velká červená vlajka pro vás. A druhou placenou cestou, jak si člověka prověřit, je určitě trestní rejstřík. Výpis z trestního rejstříku bude stát asi 100 korun a může si je nechat vytvořit na vyžádání váš budoucí nájemník. Určitě ho požádejte, aby si výpis z trestního rejstříku přinesl s sebou na prohlídku, abych vám ho předložil, abyste viděli, že ten člověk nebyl historicky trestaný. Musí to být úředně ověřený dokument, běžně na poště, na obecním úřadě, na checkpointu mu ho vystaví, opravdu stojí to nějakou 100 korun a vy máte jistotu, že nejednáte s kriminálníkem, což by vám do budoucna mohlo přinést mnohem víc problémů, než to, že musíte někomu vysvětlit, proč má dát 100 korun za výpis z trestního rejstříku, který po něm ještě nikdy nikdo nechtěl. A poslední způsob, jak mít spolehlivého platícího nájemníka, je určitě dát like a přihlásit se dole k odběru tohohle kanálu, aby vám už vůbec nic neuteklo. Určitě zmáčkněte i malý notifikační zvonek, tím zdvojnásobíte šanci, že najdete toho pravého nájemníka pro vás, že najdete člověka, který vám nezničí byt, který bude spolehlivě, řádně, včas platit. Bude to člověk, kterého máte ověřeného, kterému budete moci důvěřovat, a to rozhodně stojí za to. Já vám moc děkuju, že jste vydrželi až do konce. Přikládám další videa, která můžete sledovat dál, abyste pokračovali ve vzdělávání se v oblasti investování do nemovitostí, nejenom na můj videoseriál, který vidíte tady, ale i na spoustu dalších užitečných zdrojů. Všechny ty stránky a odkazy a nástroje, o kterých jsem mluvil, najdete dole v popisku pod videem, odkaz po odkaze, takže určitě neváhejte využít. A pokud vám budu moct s něčím pomoci, napište mi na Messengeru, napište mi e-mailem, rád vám pomůžu, když budu vědět jak, a těším se na příští video. Mějte se hezky.